대표님께 대표님으로 소중히 마리나 가리나 오티스코 미트와치 파울리나 프레코스코 코티스페 나타리아 부에네스타티 아메리스페 아만디네 가르빈 프란티에 Daniel Evelyn, Estonsko. Tumubayeva Zlata, Kyrgyzstan. Pomezný rozlučí. Tumubayeva Zlata, Kyrgyzstan. Amandine Garbin, Francie. Daniel Evelyn, Estonsko. Kotická je Natália, Spojené státy americké. Časomíra, Sokorovská Katerina. Hlavní sekretář Grand Prix, paní Jaroslava Červinková. Dnešní závod Grand Prix Brno 2020 je konán pod záštitou hejtmana Jihomoravského kraje doktora Bohumila Šimka, primátorky statutárního města Brna doktorky Markéty Vaňkové a předsedy Českého olympijského výboru inženýra Jiřího Kejvala. Partnery dnešního závodu jsou Jihomoravský kraj, statutární město Brno, firmy TAR, Vaštav, FAN, AID Team, CK Atlantika, Best Western Premier Hotel International, Big One Fitness, Vinařství Starý Vrch, EMOS, Kartek, AV Media, SNIP, Cobra Design, Keswick Partners Communication, Koma Reklama, advokátní kancelář magistry Aleny Štrábové a firma Natalie Show. Mediálními partnery jsou Real Media, KIS Radio a ProGym. Český svaz moderní gymnastiky a SK Tart Moravská Slavia Brno děkuje všem partnerům za spolupráci a podporu Grand Prix Brno. Tuto akci podporuje finančně statutární město Brno, Jihomoravský kraj, Český svaz moderní gymnastiky a SK Tart Moravská Slavia Brno. Nyní může začít víceboj kvalifikace Grand Prix Brno skupina A. Na závodní plochu nastupuje Postojalkina Aliska. Připraví se Kalein Bojena. Thank you.
Na závodní bloku nastupuje Kalajan Boriana. Připraví se Vitorian Marin. Na závodní ploku nastupuje Grigorian Narine. Připraví se Izabekova Ajša. Na závodní plochu nastupuje Izabekova Ajša.
Připraví se Karbanov Helene. Na závodní plochu nastupuje Karbanov Helene. Připraví se pohraniční Kristýna. Ooh.
Na závodní plochu nastupuje ohraničná Kristina. Připraví se Štěpánková Denisa. Na závodní plochu nastupuje osada Laura. Připraví se Semanová Kristina.
Nothing ever comes without a consequence. I'm constantly telling with the stars align. Whatever step in, we'll save us from the same winning. Cause this ass of mine stands strong. That's it, crack the pain. Na závodní bloku nastupuje Semanová Kristýna. Připraví se Ušida Katerina. Na závodní plochu nastupuje Učida Katerine. Připraví se postojalkyna Alisa. By the way, I'm trying to tell her.
Na závodní plochu nastupuje Postojalkina Alisa. Připraví se Kalein Boriana. Na závodní plochu nastupuje Grigorián Narine. Připraví se Izabeková Ajša.
Na závodní plochu nastupuje Izabeková Ajša. Připraví se Karbanov Helene. Na závodní plochu nastupuje Karbanov Helene. Připraví se pohraničná Kristina. Na závodní plochu nastupuje pohraničná Kristina.
první plochu nastupuje Štěpánková Deniska. Připraví se Oskarová Laura. Na závodní plochu nastupuje Osada Laura. Připraví se Semanová Kristýna. Na závodní plochu nastupuje Zemanová Kristýna. Připraví se Učida Kateřina.
Na závodní plochu nastupuje Učida Katerine. Nyní bude pětiminutová přestávka.